Musím se někomu svěřit. Začala hned, jak bakaláře Petra usadila do pohodlného křesla s vyřezávaným opěradlem. Syn tvrdí, že si bystrý a spolehlivý. Prosím ale, nikomu to tady ve městě nesmíš povědět. Jen svému pánovi, ale až v Berouně, ne dříve. A až tam skončíte, zapomenete. Přísaháš? odpust, paní, ale nemohu slíbit něco, o čem nevím z hola nic. Připustíme hypoteticky, že se ty sama dopustila nějakého zločinu. Já bych přísahal a měl pak svázané ruce, protože zločin já krýt nemohu. Nejsi zrovna vstřícný, povzdechla si. Ve tváři se dalo číst, že svádí zápas o to, zda by ho přece jen neměla ze své jizby vykázat, nebo zda se má svěřit, co ji trápí. Nakonec zvolila to druhé. Věřím, že mi přísahu složíš, až se dozvíš, o co jde. Mám starší sestru a ta je provdaná v Berouně. Nikdy o ní nemluvím a ani má rodina netuší, že existuje. Víš, ona se totiž provdala za berounského kata. Taková ostuda. Jmenuje se Adelaida a její muž Raimund Frantál. Nedávno zemřel prý nehoda, ale mohlo to být i jinak. Proto jsem ji chtěla navštívit, jenže zmizela. Když říkám zmizela, nemyslím tím, že by někam odjela. Ani její synové netuší, co se jí mohlo stát. Odpoledne šla do města a už se nevrátila. jako by se po ní slehla země. Požádala jsem richtáře Matýska, aby ji našel, ale odmítl to prý má příliš práce a jeho povinností není starat se o záležitosti osob snížených nadsti. Katovna leží samozřejmě před hradbami a povinností rychtáře je, podle Matýska, udržovat pořádek jen ve městě, ne venku. Naštvalo mě to a tak jsem si šla stěžovat na radnici, ale i tam mě odmítli. I když se má sestra zachovala kdysi hanebně, mám ji ráda. Pomůžeš jí.